steroidů, že tam pojede furt vlevo, vole. Tyhle tam tady pouští s Tatrou, ten je... Ježišmarja, ty vole, za 50 situace. Budou lítat přepy, nebudou, je to dobrý. Ty vole, ale smrdí to teda, ty vole. Tam je... Už koukali. Už číhá, rafinovaně. Šibám si háže levý oko. Dejtávají blinker. Rozhodně dává ho. A to ještě neví, že má tamhle zatáčku, která, jako do který vidí level ty vole. Tak to tady to bude zajímat, vole. Ty vole na brzdách? Jo! Ty vole! Hrzi! To nás vytlačilo, no. Máš na hraní číslo? ABD něco, to bylo.